Potom sme mi velice 1991, jsem já ze Blanko Funcenej Rau Kašpak kupuje dom tež v Sackirchi. Velice 92 jsem já Rau jsme mirali Hordo na Husica Augusta ze Teresiu Kubašec. Hej. Potom jsem ještě doto jsem já Rau hižo predat jsem já svobodně skutkoval ze skaby Enu Vukovej tu Pintlašk. Den jenož predidžil, also tu Kašpa, můj bajka, bajky, tam obstí z dvěch bajků a ta červenauka a i můj bajka v Pintlašku, prejda bajka a ta druhá bajka var červenauce. Tak, a ten jsme hrali ze té Gabrielu v Radluběde, v Ralbicach, a to je ještě Děcovém Srbsce, a tam ještě tež vulkatné, ta žádná prašiny je.